Drazí bratři a sestry a všichni lidé dobré vůle. Každý z nás může jíst nezdravě. Každý z nás může jíst příliš mnoho. Ale pak nemá právo se divit, že tloustne. Stejně tak, každý z nás může nasávat informace z mediálního světa, které se na něj tlačí. Každý z nás se může těmito informacemi živit mnoho hodin každý den. Ale pak se ten člověk nemá právo divit, že je v životě zmatený a že není schopen základního rozlišování. Že mu život protéká mezi prsty. Není vůbec jednoduché rozlišit, co je pravda a co pravda není. Kdo je upřímný a kdo se přetvařuje. Není vůbec jednoduché rozlišit, co je důležité a co je podružné. A nikdo nám nedává taxativní seznam. A proto je tuze jednoduché upadnout do jakési hereze tolerance. Ať si každý myslí a říká, co chce. Vždyť kdo ví, jak to všechno vlastně je. Od toho je potom jenom krok tvrzení, že vlastně žádná pravda není, protože kdyby byla, tak by za ní bylo potřeba bojovat a to se nám vůbec nechce, zvlášť když si nejsme jistí vůbec ničím. Ale v evangeliu dnes vidíme Krista, který si je jistý, který je schopen rozlišit důležité od nedůležitého a dobré od špatného. A to, že byl schopen udělat důtky a vyhnat všechny ty obchodníky a šmelináře z chrámu, udělat si nepřátele, učinit něco pro Boha, stát si zatím pevně, to dozajista bylo způsobeno i tím, jak dlouho strávil v poušti. Protože poušť učí člověka rozlišovat. Poušť učí člověka určovat, co je důležité a co je podružné. Zatímco kdo žije v davu, ten myslí jako dav a nikdy nedojde dál než dav, tak ten, kdo se dokáže stišit, stáhnout se do samoty a ticha s otcem, k tomu jsou promlouvány slova života a on může zaslechnout hudbu věčnosti. Ten jehož přesvědčení vychází z naslouchání Bohu, z ticha a z rozjímání, ten si může být dostatečně jistý na to, aby se postavil davu. Existují dva druhy lidí, kteří jsou si jistí, kteří tvrdí věci s jistotou. První z nich jsou hlupáci. Každý hlupák je si jistý tím, co říká a co si myslí, protože není schopen nahlédnout, že věci jsou komplikovanější, že někdo by mohl vědět víc, než ví on. To není o co stát. Ale druhý způsob jistoty je jistota svatého člověka. Jistota člověka, který tím, že naslouchá Bohu, je schopen čelit relativizujícím tendencím dnešní doby. Jedna z nich je právě zahlcenost informacemi. Jakoukoliv otázku můžeme položit internetu a dostane se nám 70 různých odpovědí. A čím víc to budeme studovat, tím více si budeme uvědomovat složitost a zapeklitost dané otázky.
A tak nás přemíra informací budí v první řadě zmatek. Řekněme si příklad. Ne náhodou, tím, jak přibývají léta a přibývají moje kila, tak jsem se začínal v poslední době zajímat o to, jak by se člověk měl správně stravovat, jaká je správná dieta, stravovací režim člověka, aby to, co do sebe dostává, bylo zdravé. Tak jsem schválně začal mírná studia na toto téma a najednou jsem zjistil, jaký je v tom obrovský zmatek. Každý tvrdí něco jiného, každý má svůj názor a jeden říká, že musíme jíst hodně jednoho a málo druhého. A kdyby člověk si přečetl jednu dietu a podle ní se striktně držel, jistě by mu to prospělo. Někam by došel. Dozajista by na tom netratil. Ale v okamžiku, kdy si přečte o 10 dietách, které se vzájemně popírají, chytne ho rozhodovací paralýza, není schopen se pro jednu rozhodnout a vše zůstane při starém. Stejně tak je to konec konců i v duchovním životě. Musíme si zvolit jednu cestu, po které půjdeme a po které někam dojdeme. Protože pokud si vybíráme 10 cest, na kterých dojdeme 15 kroků a pak se rychle vrátíme, aby jsme vyzkoušeli, jestli ta druhá nevede do lepších míst, tak nedojdeme nikam, ničím si nejsme jistí a zůstáváme na povrchu svého srdce. I kdyby jsme si vybrali cestu, která vede trošku čejdrem, pokud po ní půjdeme, tak někam dojdeme. A pokud půjdeme po ní s dobrým svědomím, s čistým svědomím, tak dojdeme do dobrých míst. Umět rozlišovat, umět se rozhodnout, umět se být jistý. A to jistý způsobem duchovním, ne po způsobu hlupáků. Tomu nám může pomoci několik otázek na tento týden. U každé by bylo dobré strávit pár minut v rozjímání, v přemýšlení. První otázka. V čem se liší mé názory od názory většiny lidí? Kristus říká, že cesta do Božího království je cesta úzká. Málo kdo ji prochází, protože to je ta cesta náročnější. Což znamená, že ten, kdo následuje Krista, měl by se v lecčem slyšet, to nejen v chování, ale i v názorech. Existuje něco, v čem mám názor odlišný od většiny lidí? Co to je? Druhá otázka. Ve které věci jsem s Bohem či církví vnitřně nesouhlasil, ale časem jsem mu musel dát za pravdu? Člověk, který následuje Krista, tak roste. A jakkoliv nám nejsou některé věci zřetelné a zřejmé, tak když s ním trávíme trošku času, když sledujeme to, co říká a napodobujeme to, co dělá, tak nám věci do sebe začnou zapadat. Dokážeš si vybavit tenhle ten svůj vývoj, kdy jsem si říkal, kdyby něco nebylo vůbec jasné a pochyboval jsem o tom a pak jednoho dne tím, že jsem následoval Krista ve věcech úplně odlišných. Mi to zapadlo do sebe a téměř jsem nechápal, jak mě něco takového někdy mohlo trápit. Třetí otázka. V čem cítím,
Vyžemneme okolí, ať to jsou známí, spolupracovníci nebo rodina, svádí k kompromisům se zlem. Protože struktury tohoto světa jsou prolezlé hříchem. Protože člověk ve své podstatě je hříšný a hřích v nás volá hřích v tom druhém a chce se spojit a slévat a jsou to komplici. A tak přirozeně některé věci, dokonce i dobří lidé jsou lidé hříšní. Když jsou ve skupině, tak mají tendenci si krýt záda, se obhajovat ve zle, obhajovat se ve špatnosti, v laxnosti. Je něco takového, co v mém okolí vnímám, že je pro mě jednodušší něco nedělat nebo něco dělat, něco nedobrého, tím, že takoví jsou lidé kolem mě. Ať jsou to lidé, které jsem si vybral nebo nevybral. Já vám neříkám, abyste s ním něco dělali. Já po vás chci, abyste si to uvědomili. Jestli ve vašem okolí, ve vaší rodině, mezi vašimi známými, na vašem pracovišti existují jakési struktury hříchu, které nás svádí ke zlému. Další otázka, kdy naposledy mne dostalo do maléru, že jsem nebyl ochoten zapřít pravdu. Něco jsem viděl jako správné a dobré a pravdivé, a protože jsem nebyl ochoten dělat kompromisy, tak mi to způsobilo problémy. Kdy naposledy se mi tohle to stalo? Protože jestli se mi to nestalo v poslední době, tak buď je to tím, že nemám odvahu, že nemám sílu, anebo je to tím, že jsem zmatený a nepoznávám pravdu, anebo je mi pravda docela ukradená. Kdy naposledy jsem byl bojovníkem pravdy, za kterou jsem schopen položit, když ne svůj život, tak alespoň kus z mé prosperity a z mého klidu a z mých přátelství třeba, které nevedou k dobrému. Kdy naposledy mě dostalo do maléru to, že jsem nebyl ochoten zapřít pravdu. A poslední otázka pro tento týden je, rozhněvá mě, když někdo křivdí Bohu, nebo jeho jméno zneužívá, nebo se mu vysmívá. Viděli jsme v evangeliu nádhernou scénu Krista hněvajícího se. A Boží hněv je jedno z velmi důležitých témat jak starého, tak nového zákona. Co já? Pro kolik věcí se dokážu hněvat? Dokážu se také rozhněvat? Dokážu mě namíchnout, vnitřně naštvat, když se děje příkoří Božímu jménu? Modlíme se každý den mnohokrát, posvěť se jméno tvé. Když vidíme, že se děje přesný opak. Hne to s námi? A nebo nám to je ukradené? To jsou otázky, na které se můžeme ptát v tomto týdnu, který by měl být ve znamení rozjímání o Kristu, který vyhání kupčíky z chrámu. O Kristu, který si je jistý tím, co poznal na poušti. A to, že si je jistý, mu dává sílu k tomu, aby udělal správnou věc. Pokoj Kristův, ať je vždycky s vámi.